Kapitola, sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14 minus 15 minus strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledky příkladů zakroužkujte. Čtyři příklady, doporučuji čtyři pastelky, tak se podíváme na tu první. Červenou jsem si vybral. 15 minus 7 rovná se 8. No, a kde pak je správně napsaná osmička? Tady a má zelenou barvu. Tak ještě zkusíme jedno na ukázku. Barva modrá 6 plus 8 rovná se 14 a správně napsaná čtrnáctka. Čtyřka obráceně a bez jedničky, takže nic. Tady. Modrá jednička, růžová nebo fialová čtyřka. Čtrnáctka bezva. Rozumíte tomu? Takže další dva příklady vypočítejte sami a výsledky zakroužkujte.